Dobrý den všem, kdo se rozhodli poslouchat náš nový podcast, respektive úplně nový projekt v Heřmanově Huti, ve kterým jsme se rozhodli vyspovídat jako prvního starostu naší obce Radka Lukáče. Ahoj Radku. Čau, čau. Napřed na zahřátí, aby jsme se naučili mluvit na mikrofon, aby jsme se trošičku rozehřáli. Mám připraveno pár takových otázek, který tě donutí mi odpovídat a uvidíme, jak se tvoje odpovědi budou líbit a jak se projevíš úplně na začátku. Takže Radku, jednou odpovědí vždycky mi odpověz na to, co se tě zeptám. Jo? Pivo nebo víno? Tak mám rád obě. Občas se mi stává, že piju víno jako pivo, ale jinak jako každý ten nápoj potřebuje svoji atmosféru. Přesně, tak. Atmosféru. Výborně, tak. Sice nebylo jedno slovo, ale vypovědělo to hodně. Diesel nebo benzín? Benzín. Svíčková nebo guláš? Určitě svíčková. Guláš, ten se dělá na cibuli a ten mě bolí. Pes nebo kočka? No, to je otázka na tělo teda. Trošku víc psa, kočku ne. Kočku vůbec? Ne. Kočku vůbec, dobře. Got nebo Matuška? No, vzhledem k tomu, že už jsem staršího vydání, tak jako poslouchám Rádio Blaník a tam hrajou oba a mám rád jakoby nějak oba. Takže Got i Matuška, ano, výborně. ano. Léto nebo zima? Tak určitě léto, protože člověk může jezdit a poznávat krásy naší vlasti, ale úplně nejlepší jaro. Jaro, krásný. Televize nebo zahrada? No, jednoznačně zahrada, ale co se dá dělat, když na zahradě je sníh? Výborně. Teďka otázka další na tělo. Blondýny nebo brunety? Ježišmarja, já nevím. Tak určitě brunety, jako blondýny jsou asi nebezpeční. Brunety. A když by Jan neposlouchala Jana dneska, no, tak nezměníš názor. no brunety. A pondělí nebo pátek? No jednoznačně pátek, protože pondělí jsem tady na úřadě do 8:30 někdy a v pátek mám konec v 1. Takže pondělí. Určitě pátek. A vošouch nebo lívanec? No, je to něco podobného jako ta svíčková, samozřejmě vošouch je lepší, ale protože tam je česnek a ten mi dělá dobře, takže lívanec a nejlépe s borůvkama. Ale z donucení. No, trošku. Jasně, jo. Ale nechal si mi na výběr, takže lívanec. Lívanec, super. Takže rozcvičku máme za sebou. Já jsem si připravil pár takových témat, o kterých bych byl rád, kdybychom si popovídali a aby jsme ti, co tě neznají líp, se něco o tobě dozvěděli a předně, aby jsme se pak dozvěděli taky něco, co se v té naší Heřmance děje a bude dít. Ale začneme, jak jsem říkal, tebou. Radku, řekni nám něco o sobě, kdy jsi se narodil, jakou máš školu, nebo jak jsi se naučil řemeslo, něco takovej životopis v kostce, kdyby si mohl nám říct. No, takže Narodil jsem se 10.7.66, narodil jsem se v Plzni. Školu jsem prodělal v Blatnicích. Samozřejmě, že jsem tam nebyl úplně jako ta perla, že tam byly taky i nějaké takové jakoby věci, které se zaryly do mého života. Jo. No a pak jsem se vyučil jako dřevomodelář ve Škodovce. No a samozřejmě jako každýho chlapa v naší věkové skupiny mě čekala vojna, takže na vojně jsem byl v Brně v Řečkovicích a potom v Topolní. U jaký zbraně jsi sloužil, když jsi zmínil tu vojnu? U zbraně, no tak no, to je otázka u zbraně. Tak byl jsem tam nominovaný jako strážák. Samozřejmě jsem se vypracoval na proviantního náčelníka, takže těch 35 lidí, co jsem měl na té četě, jsem zásoboval jídlem a pitím. To už smrdí hvězdičkama. Skončil jsi s nějakou hvězdičkou, anebo si No, vzhledem k tomu, že jsem musel dělat devěťáka, jestli to někdo zná, tak jsem musel mít jednu pecku, takže taková ta stříbrná pecka na takže rameni. Svobodník, ano. Svobodník Lukáč. Výborně. No a po vojně samozřejmě, to už jsem teda začal i před vojnou, ale po vojně mě začala tahnout Heřmanova huť. Ani ne tak jako Heřmanova huť, jako jedna slečna z Heřmanovy hutě. Takže po vojně jsem se usídlil v naší Heřmance. Výborně. No a teďka to téma, který jsem si jakoby připravil další, ty jsi ho teďka trošku rozkryl. Proč teda si skončil nakonec v Heřmance? Proč jsi nezakotvil v Blatnici? No, protože jsem jakoby cílevědomý chlapec, dobrý chlapec.
a chtěl jsem si vybudovat svoje hnízdečko. V Blatnicích tenkrát nebyly parcely, no a Heřmanova huť mi jednu parcelu věnovala, poskytla celých 300 metrů čtverečních. Mně se líbí, jak jsi zmínil ten chlapec, jako jak ty chlapi to cítí, tak furt se vidí jako kluci, ale on ten datum v té občance malinko je neúprosnej, ale co se dá dělat, že jo? No, tak. Důležité je, že jsi tady dneska s náma, ne? Vidíš to taky tak? Ano, no vidím to samozřejmě, jsem rád, že jsem tady, i když jakoby poslední dobou, no samozřejmě, jsem rád, že jsem tady. Výborně, tak jsme teda ve Heřmance. Co tě vůbec vedlo k tomu, jak to, že jsi starosta dneska? Když jsem starosta, člověče, to byl taky takovej, jak tomu říkají Němci, Zufall, taková náhoda. Mírnix starostou. Mírnix, no. Já ještě teda k tomu životopisu, samozřejmě, když jsem tady dostal tu parcelu, tak abych to měl jednodušší, tak mi můj vlivný tchán sehnal vynikající práci, vykládal jsem vagóny a jezdil jsem na dopravě v tehdejších sklárnách. Tady jsem byl skoro 2 roky. 2 roky. A potom samozřejmě, že na ten baráček jsem potřeboval taky nějaký peníze, tak jsem si vzal půjčku, no a nejjednodušší v té době bylo prostě zaběhnout si vedle za hranice a peníze vydělat. Takže Zufall a Mírnix si najednou dělal v Německu. Přesně. Začal jsem dělat v Německu a šel jsem tam s tím, že si vydělám na ten úvěr, že ho splatím a vrátím se zpátky. No, tak to dopadlo tak, že úvěr jsem teda platil průběžně až do konce, těch 500 korun měsíčně. Dneska jsem čistý. No a skončil jsem tam po 16 letech. Takže 16 let jsem dělal v Německu, musím se teda jakoby nějak, samozřejmě teď člověk je ješitnej, že jo, takže jsem tam skončil jako vedoucí dílny a jezdil jsem i po celém Německu na montáže. Na montáže, které třeba můj šéf dostal jenom s podmínkou, že to budu dělat já. Montáže jsi dělal ve svým řemesle? Pracoval jsi se dřevem? Ano, pracoval jsem se dřevem převážně. Samozřejmě dělali jsme okna, dveře, nábytek. Ve finále jsme potom jezdili po divadlech a dělali jsme tam kulisy a takovéhle věci. Takže různorodá. Takže tvoje řemeslo tě provádělo za hranicema? Určitě. Kam si se Zufall, Mírnix dostal? No a teďka, jak to, že jsi teďka starostou? Taková krásná práce po Německu, krásně placená. Zase nějaký Zufall, že jsi v politice teďka, že jsi starosta. No, placená, no. I když já tě nechápu moc ani jako politika, já tě beru jako takovýho dneska řemeslníka na úřadě. Je tam vidět, že máš za sebou ty roky toho řemesla, ale jak to, že jsi starostou dneska? Ještě říkáš řemeslník na úřadě. Dneska mi zrovna jeden stavby vedoucí řekl, že vidí prvního starostu, který má po ruce metr a vodováhu. A když jsem mu teda řekl, že mám ještě kolečko na měření, tak z toho byl úplně celý špatný. Já čekal, že budeš běhat taková s lejstrama. A pak jsem teda ještě dneska potkal jednu paní u naší fary a tam říkám, helejte, já jsem tady starosta, jděte si zaparkovat tam. A ona říkala, jako, že mi nevěřila. A já říkám, ne, opravdu jsem, jako ona, no, kde máte kvádro, že jo? No, tak jako kvádro nosím samozřejmě jako pracovní oděv, jako modráky, ale nosím ho jenom na svatby, na vítání a na ty výjimeční, kdy reprezentuji obec a venek. Takže na to kvádro úplně nejsi taky tak zvyklý. Takže to kvádro tě taky netáhlo na ten úřad. To určitě ne. Určitě ne. Teď už si po druhý, ale já se zeptám naposledy, protože tomu uhejbáš. Jak to, že jsi starostou? Jak to jsem starostou? No tak jak jsem byl v tom Německu, tak se tady vytvářela nějaká strana nezávislých, no a mě si kamarád vybral, že by mi chtěl do řad. No tak jako samozřejmě vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu, takže jsem byl ve straně nezávislých a šli jsme v roce 2006 do voleb. A tenkrát jsme ty volby vyhráli jako strana, dokonce jsme si i vybrali člověka, který nám udělal starostu. No a potom teda 2 nebo 3 dny asi před tím ustavujícím zastupitelstvem nám tenhle náš favorit řekl, že do toho nejde, že se na to necítí. No a teď nastala otázka, co teda s tím. Jestli to křeslo dáme teda, řeknu, opozici, anebo jestli z nás někdo jakoby do toho půjde.
Samozřejmě, že všichni řekli ne, já taky ne. Já jsem taky vůbec neměl nějaké ambice. No ale protože prostě to mám nějak v sobě, tak jsem si říkal, když už teda jsme to vyhráli, dostali jsme tu důvěru těch lidí, tak by bylo asi hloupý, kdyby jsme tam prostě tohle křeslo přenechali lidem, kteří tady byli před náma, který podle mě to tak úplně si se tomu nedělali. postavil čelem a řekl si já teda... Postavil jsem se čelem, i když to nebylo vůbec jednoduché rozhodnutí. Samozřejmě mluvil si tady o penězích, že jo, takže s těma penězma jsem šel jakoby, rapidně asi v té době. Rapidně dolů. Ale prostě měl jsem tam vidinu, že budu doma, že se budu věnovat rodině. Což jakoby jsem viděl jako to nejdůležitější. Benefit toho starostování. Tak. No ale po nějakým čase jsem zjistil, že to Německo mělo taky svoje výhody. No, že v Německu jsem měl samozřejmě pravidelnou pracovní dobu, věděl jsem, kdy skončím, což teda jakoby v téhle funkci vůbec neplatí. Tak. Takže z začátku jsem s tou rodinou byl ještě méně než za dobách. To je, jestli správně počítám, bez 2 let. Bez 2 let, 20 let, co jsi starostou, jestli správně počítám, říkal jsi v roce 2006. Ne, je to možný, no asi jo, člověče. Bez 2 let, 20 let. Je to tak. To je skoro 18, teda říct. No, oba dva jsou stejný, jo? Jeden za 20, druhý za 18. Po těch 18 letech dá se ještě postavit vedle sebe, nebo ještě furt tam vidíš něco, co by tě na tom bavilo a co tě vyloženě nebaví? No tak bavit mě baví samozřejmě dělat nové věci a dělat věci, které jdou dopředu a mají nějaký smysl. Je to na té obci vidět, musím asi říct, kdo se tady prochází a kdo už tady nějaký čas bydlí, tak si myslím, že na té obci to vidí asi, no. Tak to je to, co tě na tom baví, jakože vidíš tu změnu, jestli to správně chápu, že můžeš tu obec krášlit, přicházet s novýma věcma. Je to pozitivum, pochopil jsem to správně. Určitě to je to pozitivum, že za sebou vidím nějakou práci a něco, co přináší smysl. A je tam něco, co tě vyloženě nebaví? Kdyby si měl říct jednu největší věc, takový markant, který tě nejvíc nebaví na tom. To je otázka, teda ty mi teda dáváš. Co si mám teďko vymyslet? No. Nevymýšlej si nic. Nevymýšlej. Já vím, ono toho, jakoby, když bych to šel do hloubky, asi toho bude víc, ale co mi nebaví úplně nejvíc, je sbírat po vsi psy a kočky. To mě opravdu vůbec nevadí. A řešit věci, které si myslím, že by měli lidé dělat úplně normálně. Neřešit věci, že tady odkapává olej a tady jsou nějaké odpadky a podobně. Tyhle věci mě opravdu nebaví. Taková trošku nedisciplína. No, tak nedisciplína. Nejsme samozřejmě jako tady na vojně, ale každý ten člověk by měl mít v sobě nějakou takovou zodpovědnost, aby prostě to úplně to nejjednodušší a nejdůležitější jako by dodržoval. Tak asi to mě vadí, že ty lidi jsou sobecký. Radku, když už teďka víme, co tě baví, co tě nebaví, máš před sebou, protože ta heřmanka se změnila hodně, jako mě už je něco pod 50, se dá říct. A vidím ty změny, prostě nemusím chodit na podzim v gumovkách a můžu chodit v polobotkách celý rok, to mě těší moc, protože polobotky mi baví. Máš ještě dneska nějaký cíl, čeho by si chtěl dosáhnout, aby, když to řeknu trošku nadneseně, si pod tím byl podepsaný jako starosta. Máš nějaký ještě starostovský cíl, co by si v té heřmance chtěl udělat? Čeho by si chtěl dosáhnout, aby tady bylo? Ty mi pořád jenom chválíš. Já tě nechválím. Ne, to je v pořádku. Takhle, já jsem dobře vědomý, že zatím stojí celý tým lidí a ty to podepisuješ, ty smlouvy. Určitě. Ale přeci jenom jako starosta si ten, který to vede a měl by přece mít nějakou vizi, proč tam je ještě a konec konců těch 18 let zatím jako mluví. Ale mě by zajímalo, jestli i po těch 18 letech práce, dá se říct, na tom obecním úřadě, jestli člověk před sebou ještě může mít nějaký cíl, jestli ještě pořád v té heřmance, která se za ty léta změnila, jestli tam ještě pořád vidíš nějaký potenciál, aby se něco změnilo, zlepšilo? Já možná asi začnu z jiné strany, z jiného soudku. Já bych byl strašně rád, kdyby všechny ty lidé
heřmanský, kdyby se mohli podívat na nějaký film z toho roku 2006, jak teď děláme ty krásný takový, ty filmy o tom, jak ta heřmanka žije, vrátit se zpátky o těch 18 let, aby všichni to prostě viděli, protože samozřejmě lidi zapomínají, že vůbec si nedovedou představit, že to někdy bylo jinak. No a říkáš, co ještě jakoby novýho. Samozřejmě v hlavě toho mám ještě spousty. Je tady spoustu míst, kde nejsou chodníky, což je moje jakoby priorita, protože bych byl rád, aby ty lidi byli prostě při té chůzi tady bezpečí. Mm-hmm. Takže určitě chodníky, no a samozřejmě, protože ten věk už mi taky nějak přibývá, tak takový nějaký... To je jenom číslo. To je jenom, jasně, tak nějaký takový, jakoby, věřím tomu teda, že se o mě děti postarají, ale takový nějaký domov klidného stáří, že bychom tady vybudovali. No a co mě nejvíc jakoby trápí, nebo co bych ještě chtěl bych nějakým způsobem zlepšit ten střed obce, mluvím teďko to o tom, centrum kolem toho kulturáku. Tak, mluvím teďko o tom vředu, co tady máme před sebou. Mm. Myslím si, že snad i 18 let. No já když jsem nastoupil, tak ještě v kulturáku byly nějaké akce. Ale potom nějak záhy to skončilo. Takže to si myslím, že je ten největší jakoby vřed. Takže kdyby se povedlo ještě ten kulturák tam tu oblast zvelebit, tak potom Radek Lukáč bude odcházet z úřadu, bude říkat, udělal jsem všechno, co jsem tak nějak chtěl, jsem zvládnul. No jasně. Takhle můžeme sformulovat. Tak. Nebylo to úplně jedním slovem, jednou větou, ale takhle jsme se k tomu dostali. Radku, kde bere starosta obce tu energii, aby to zvládal dělat 18 let a ještě nějaký roky máš jako starosta před sebou? Máš nějaký recept na to, kde se nabít, kde přijít k tomu, abych v pondělí šel do práce zpátky na ten obecní úřad a věděl jsem, že ten týden zase zvládnu, protože toho mám hodně před sebou. Kde se nabíjíš? Kde nabíjíš baterky? Člověče, nevím, manželka to určitě bude poslouchat, že jo? No, záleží, jestli no ne, tak jako samozřejmě nabíjí mi rodina, manželka, která mi připravuje různé výlety a dovolený, který opravdu nabíjí, ale poslední dobou strašně mě nabíjí vnoučata, protože jakoby, no ty ještě nemáš, ale uvidíš. Kolik máš vnoučat? No mám krásný 4 vnoučata a ty mě opravdu nabíjí. A máš to namixovaný nebo máš kluky? No mám 3 kluky a jednu princeznu. Jednu princeznu. A umí to s dědou? Jak se jmenuje princezna? Princezna se jmenuje Emilka. S dědou to umí. S dědou to holky umí, o tom žádné. Myslím si, že její bráška Eliáš, že ten se podědil. Podědil. Po dědovi. Chce mít všechno pod kontrolou, úplně všechno zná, ví přesně, kdy se má sekat tráva, i když jsou mu 4 roky a prostě vemu ho za ruku a chodíme po stavbách. Jo, dává mu zkušenosti. Že po zahradě a říká, dědo, tady bys měl no, ještě to taky trošičku. samozřejmě, jako dědo, ty to asi nemáš posekaný. Jo, takže to jsou věci, které mi opravdu v poslední době hodně nabíjí. A druhý 2 vnoučata, jestli si pamatuju, tak jsou Vincek a Eduard. Tak, a ty máš zase jakoby trošku, v tom máš trošku prostě Já znám kluky, protože kluci do jisté doby neměli rádi, nebo neznali kofolu a já jsem ji s ní seznámil. To si pamatuju. To jsem si krásně pěkně, voní ta kofola. Jo, to jsem si pěkně vyžral. Samozřejmě tyhle kluci jsou trošku dál, ale jsou to taky bomba chlapi. Jsou to Lukáčové. Tak. Jsou to Lukáčové. Při tom nasazení, který ty dneska máš, a dá se říct jako i to tempo, který v té práci máš, dovedeš si představit, že za pár let, až řekneš, já už mám splněno všechno, co jsem chtěl, dovedeš si představit, že to nebudeš řešit, že budeš té práce, té akce mít míň? Že se v pondělí ráno zbudíš a řekneš si, dneska nemusím řešit žádný stavební řízení, nebudu se muset hádat s žádnýma psíkařema, kterými tady běhají bez vodítek a... Hele, poslední dobou mám tuhle představu furt víc a víc. Intenzivnější, že ten důchod jako samozřejmě blíží se pomalu, i když ta doba jde strašně rychle, ale už si dovedu představit, že prostě tyhle každodenní věci nebudu muset řešit. Doufám, že se i naučím třeba trošku vařit, třeba.
Uklízet už samozřejmě umím, okna je můj koníček. Ty umíš vošouchy, to já vím, ty jsme si vyzkoušeli lívance, to jako, proto jsem se na ně na začátku ptal, protože v minulosti vím, že si to ukázal, že lívance a vošouchy umíš, jo. To se jako můžu na starostu prozradit. Já jsem se chtěl zeptat ještě na jednu věc, jo, protože furt seš jako mladý kluk a i když za pár let s tím starostováním skončíš, tak na důchod bude ještě čas. Máš nějaký vyhlídlý zaměstnání, co by si chtěl dělat, až nebudeš starostou? Chtěl by si být zase zpátky dřevomodelář, truhlář, pracovat se dřevem, nebo tam je něco jiného, co by si chtěl, čím by si chtěl vyplnit tu dobu do toho tvýho zaslouženého důchodu? Takže já věřím teda, i když říkám ta poslední doba, věřím tomu, že ty 2 roky dotáhnu, to mě bude 60 a pak bude chybět kolik? 5 let. Tak jako samozřejmě na 5 let určitě bych asi nezvládl nějakou těžkou fyzickou námahu, ale 5 let to je ještě jedno volební období a pak rok, že jo? Tak jako co? No, je tam ta ambice, ještě jako říct si jako... Já úplně nevím, jestli to je jako v té hlavě ještě takhle jako už nějak... No v politice, ať už komunální nebo v té vyšší, tak jsou i starší, jako, tak jako já si nemyslím, že na to já bych určitě, určitě bych tady nechtěl být jakoby nějak úplně do mrtva. Já bych byl rád, kdybych to předal někomu, protože samozřejmě každá ta nová krev a nový koště má jiný nápady, lepší nápady a určitě by ta Heřmanka si potom zasloužila i nějakou novou mladou krev. Radku, když srovnáme dobu, kdy jsi vlastně začínal se starostováním a dnešek, co tam vidíš za hlavní rozdíly? A teďka snad ani nemyslím všechny ty chodníky, osvětlení, zrušení nadzemního vedení elektrického proudu, stavbu nový hasičárny a vím já, co všechno, co se tady udělalo, rekonstrukce škol, školky. Jaká tam je hlavní změna, když pominu všechny tyhle ty věci? Vidíš tam nějakou změnu v lidech třeba? Celkově ve společnosti a třeba u Heřmanských něco zvláštního? Já to všechno svedu na covid. Jo, že prostě od toho covidu se ty lidi hodně změnili, jsou spíš víc jakoby pro sebe, jestli sobecký, no prostě úplně, samozřejmě byla to rána, kterou prostě neseme. Já taky hrozně nerad používám ten covid. Mně to přijde, že to je takový zaklínadlo, že všichni se dneska vymlouvají na krizi na Ukrajině a na covid, ale je fakt, že to byly takový milníky pro všechny lidi, pro celou tu společnost, že opravdu v těch lidech to něco nechalo. Že byli všichni zavřený doma a teďka najednou se všichni vrátili do té společnosti, všichni jsou jako jiný. Takhle nějak jakoby to vnímám já jako zvenku, nebo přijde mi to, i když se nerad vymlouvám na ten covid, tak mi přijde, že opravdu to byl nějaký ten milník. Určitě to byl milník, určitě tam jakoby nějaký ten zlom byl, že jo. My jsme prostě teďko taky trošku špatní z toho, že vlastně už ani nevíme, co máme těm lidem nabídnout. My tady vlastně, když ty jsi v kulturní komisi, že jo, tak víš, co to prostě obnáší, takže připravujeme různé akce a potom jsme trochu smutní z toho, že na ty akce nikdo nepřijde. I když ty moje heslo znáš, když říkám, že všechno, co je zadarmo, je špatně, není dobře od začátku, takže vždycky jsem prosazoval, aby prostě za každou tu akci aspoň minimální jakoby nějaký poplatek ty návštěvníci dali. No, vy jste mi přemluvili, nebo respektive udělali jsme i akce, kde to bylo zdarma a prostě ty lidi nepřišli, takže jako z toho jsme trošku smutní, no, že ty lidi se nemůžou nastartovat. No. Když už jsi to zmínil, tak jako my se snažíme nějakým způsobem lidem vyjít vstříc, ale těžko se trefit každému do gusta a já teďka malinko dneska 4. září můžu říct, že připravujeme jako kulturní komise takovou anketu, kde bychom byli moc rádi a ocenili bychom, kdyby se lidi ozvali zpátky a řekli, co by je bavilo, co by chtěli, kam by přišli, co jim tady třeba chybí, protože si myslím, že některé akce, které jsou tady tradiční, jako třeba Masopust nebo Májka, tak už zase tolik netáhnou, tak bychom byli rádi, kdyby jako lidi se ozvali a řekli, tohle by se nám líbilo, to nám tady chybí, tohle bychom rádi navštívili, tohle bychom podpořili. Takže
úplně ti rozumím a pokud naši posluchači budou mít dojem, že je třeba něco změnit, tak opravdu všichni budou rádi, když ty občani si řeknou, když si naši posluchači řeknou, my bychom rádi novou akci a i kdyby napsali e-mail panu starostovi, jestli si pamatuju správně adresu starosta@heřmanovahuť.cz. No výborně. A na tu adresu klidně můžou napsat nějaký podnět, nějaký návrh na to, co by se v té obci mohlo změnit. Radku, v té Heřmance dneska už dá se říct vlastně nový. Máš nějaký svoje oblíbené místo, kam rád jdeš na procházku s těma svýma 4 vnoučatama? Tak s klukama strašně rád chodím na pont, že jo, tam, kde teda se ty kluci vyřádí. Chodíme rádi okolo té naší promenády, skončíme u rybníka. No ale jako říkám, no nejlepší místo, samozřejmě, když řeknu, že to je moje zahrada, tak je to asi blbý, ne? Ale samozřejmě na té zahradě jsem si taky všechno vybudoval sám, takže jakoby tam je mě asi jakoby, no, nejlíp, no. Radku, jak jsem zmínil, dneska je 4. září, máme necelý první týden září za sebou. Můžeš říct něco k tomu, co se do dnešního dne v posledních týdnech povedlo, co nás čeká, co máme před sebou, nějaký zajímavý projekty, který jsme ukončili, který stojí za zmínění, případně další věci, které jsou teďka v běhu a které nás čekají v příštích týdnech nebo měsících? Hele, ty to normálně chceš vystřílit úplně všechno, vystřílet. No ne, dobrý, tak jako, dobrý. 4. září, my bychom rádi, kdybychom se třeba za měsíc a půl potkali znovu a udělali další takový shrnutí. Zkus třeba teďka říct, co nás čeká v následujících 2 měsících, ale to, co se událo v uplynulých týdnech nebo měsících, zmínit můžeš. Řeknu, samozřejmě. Jakoby ta největší akce byla přístavba školky, tam od toho 2. září nastoupilo spoustu nových žáčků, dětí, školkáčků. No, dokonce i noví paní učitelky tam nastoupily. Já podle mýho všechno se podařilo, i když samozřejmě ty stresy a ten tlak tam byl. Myslím si, že se to všechno povedlo, že snad budou rodiče a dětičky spokojení. Jo, tak a jinak říkáš akce, no tak samozřejmě všichni vidí a pociťují to, že okolo kostela se dělají nový chodníky a tam to prostě je stavba, která je za nějakých 12-13 milionů a samozřejmě ta velikost je taková, že to otravuje hlavně nás řidiče, že jo. Ale to je prostě aktuální věc. Víme zhruba, kdyby ta stavba tam měla být skončená, to třeba může taky zajímat. Tak jako určitě víme, že to má být do konce listopadu. Do konce listopadu 2024 takže by já bych poprosil horní Sekyřany mohly být. Já bych poprosil občany, aby opravdu ještě byli trošku schovývaví k tomu, co se tam děje a že se tam toho neděje málo. No. Takže poprosím. Bude to stát za to potom? Já si myslím, budou že moct chodit v polobotkách jako tak. V polobotkách budou moci jezdit na kole, budou moci jezdit vozíčkáři třeba, který teďko nám brouzdí přes ty hlavní silnice. Mm-hmm. Dostanou se do středu obce. To znamená, že v těch horních Sekyřanech nás čeká zhruba co? Jak by tam měla vypadat ta křižovatka? Bude tam nějaký retardér, budou tam chodníky, bude tam pouliční osvětlení, bude tam bezbariérový přechod? No co se ptáš, když jsi mi to všechno řekl? Samozřejmě, bude tam chodníky, bude tam veřejné osvětlení, budou tam 2 ostrůvky, který umožní lidem se dostat z jednoho místa na druhý, aby přes tu hlavní frekventovanou silnici přešli bez problémů, bez úhony. Bez nehod. Tak. Radku, já jsem si vyčerpal dnešní dotazy a témata, který jsem chtěl s tebou probrat a musím říct, že jsme je probrali k mojí úplné spokojenosti a doufám, že naši posluchači a heřmaňáci i neheřmaňáci se dozví spoustu zajímavých informací. Já bych ti chtěl poděkovat za tvůj čas, za odpovědi a budu se těšit za měsíc, za 2, až si tady zase sedneme, buď spolu, nebo třeba s někým z radních, aby jsme se podívali na to, co se nám povedlo, na to, co se povedlo v obci a podívali se zase trošičku
dalších měsíců. Výborný nápad. Já ti děkuji za to, že jsi mi vyzval k tomu. Doufám, že to nebude mít nějaký hlubší dopad. Ještě jednou děkuji starostovi obce Heřmanovou Radkovi Lukáčovi, díky Radku a zase někdy nashledanou. Měj se krásně. Čau.